příjemné chvíle u monitorů a obrazovek všem divákům internetového vysílání Cesty k sobě. Mým hostem, na kterou jsem se dlouho těšil, je Ada Ineman. Já taky zdravím všechny přátelé, ano. A pokusím se občas zastavit a zeptat se ho na něco, co diváky bude zajímat. Ádo, mě nejdřív zajímá taková věc, že tebe, když poslouchám, já ani nemusím poslouchat, co říkáš a mě je dobře. Tak jako když pan Farář káže v kostele. Ty máš nějaký zdroj dobré energie? Já ti, Jardo, dopovím jednu důležitou věc. Jo. Já většinu času trávím v laboratoři. Já jsem v laboratorní krysák, se to jmenuje, což nezní moc pozitivně. A vlastně mám potom čas o věcech hodně přemýšlet. A během té činnosti vlastně paralelně, jak pracuji těma rukama a hlavou, tak vedle toho vlastně ještě v tom paralelním světě jede přenos informací. Já si myslím, že vlastně ten celý úžasný svět, v kterým žijeme, je, že je tady několik vlastně dimenzí, které vzájemně jsou jak pyramida, že jo, naštosovaný. A ve chvíli, kdy se dostaneš do stavu jako změněného vědomí, to je, když dělám něco, co mě baví, mm -hmm tak v tu chvíli vlastně se člověk napojí na ten vesmír a vlastně o tu jde přímý link, jak tomu říkají ty, co používají ty data. No. A ve chvíli, kdy potom nastane situace, že vlastně přemýšlím o tom, jak vypadá možný a chtěný, a tato jemný chvíli mezi možným a chtěným způsobuje potom, že vlastně člověk nepovídá to, co si sám jakoby vymyslel, ale napojí se na ten vesmírný zdroj. A to je ten prazdroj. My Češi víme, co je prazdroj. Ano. A já si myslím, že právě ten trik v tom, že člověk se dokáže odosobnit, tak tu chvíli je vlastně napojený na něco, co vlastně jeho přesahuje. Takže to si myslím, že jako máš taky, protože jinak bychom se tady nemohli na cestě k sobě potkat. A zároveň je to prostě úžasná věc, protože je to vlastně ten kosmický internet, kde vlastně, jak víš, moje iniciály jsou. IA, čili osel osobně, a teď prý mám přehodit iniciál jako AI, což je ta umělá inteligence. AI. Jo. Takže já si myslím, že to, jestli jsem snad nějakým způsobem ti to vysvětlil, jak to se mnou je, prostě někdy, jak to říkal Verich, musím poslouchat, abych neřekl něco, co nechci slyšet. To je taková autocenzura a já si myslím, že výhoda je, že tady na tomhle, tom úžasném, jak se říká, internetové televizi cesty k sobě nemusíme mít zapnutou autocenzuru. Myslím, že i diváci to pochopili, protože ono to není nic jednoduchého, ale můžeme říct, že třeba když je někdo muzikant, tak se napíchne na ty dimenze hudební, když je někdo spisovatel na ty dimenze, tak ty se napichuješ na dimenze šťastné pohody a vědy. No, ona ta věda vlastně je to, co mě živí, protože na rozdíl, ono, když bychom si měli říct, víme, že je dneska krize náboženství obecně, jo? že jako lidi se bojí islamizace Evropy, teď třeba v Čechách chodí velmi málo lidí do kostela, jsme v rámci sčítání Evropské unie nejmíň vlastně nábožensky aktivním národem, pak už jsou jenom eskimáci, jo? A je to z toho důvodu, protože my, jak máme tu historickou zkušenost, když jsme se k nějaký církvi přihlásili, tak se nám to v tom dalším sčítání lidu už nevyplatilo. Víš, že byly ty kompaktáty, na kterých se dohodli, že tady můžeme věřit, co chceme, a pak, se, pak ty, co se zaregistrovali v nějakou církev, tak pak byli persekuovaní. A my jsme národem, který umí neodpouštět. A proto je lepší nebyt nikde registrovaný. A z toho důvodu jsme vyšli jako v podstatě nejmaterialističtější národ v Evropě, Nejméně nábožensky aktivní, jinak řečeno. Jestli to má tradici, protože církev byla většinou vždycky protinárodní za tu dobu, ale pro zajímavost. My jsme tady měli taky, jak říkáš, říkáš, ale oni na to špatně slyší, protože eskimo je ta loďka, že jo? Takže, říká inuité. A on právě říkal takovou zajímavost, že ti duchové, že mají ty duchy a že se jim zjevil Ježíš a varoval je, že přijde církev a bude jich chtít pokřtit. To uh je -huh. krásný paradox. Jo. Takže oni možná jsou křesťaní a ani o tom neví. Uh -huh. A vlastně teď je otázka, co bude náboženstvím budoucnosti. No to je jednoduchý. To bude vesmír a astronomie, nebo uh, nazveme to i astrologie, to jedno záleží, jak to člověk chce nazvat, ale... Ono se teď ukazuje, že za vlastně největší objevy posledních 10-15 let vlastně jsou exoplanety. To znamená extern tea, jako terrestrial, co zná jako mimozemský život, se hledá stále. Mm -hmm. A ukazuje se, že vlastně těch obyvatelných zón, to zná těch zelených pruhů mezi hvězdami, je nekonečně mnoho a že tady určitě nemůžeme být sami. Dokonce, když se dokáš i děti ve škole, tak už vědí, že vlastně určitě ten mimozemský život existuje. A teď je samozřejmě otázka, jestli ten život mimozemský musí vypadat, jako vypadá tady na Zemi. To je ta jako největší otázka, jestli, protože milujeme to, co se nám podobá. A teď je otázka, jestli ty mimozemské civilizace přicházejí na tu zemi, tak, aby se nám zjevovali, jako vypadáme my, aby jsme je vůbec prokázali vnímat. A Je spousta otázek kolem toho. A teď, když si vezmeš, tak úžasný na tom je, že neexistence důkazů není důkazem neexistence. To znamená, že určitě možná může existovat i na zemi, třeba byly vyspělejší civilizace, než jsme my dneska. My o nich nemusíme mít vůbec žádný důkazy, protože existovala na Zemi velká potopa před, dejme tomu, 10 800 před naším letopočtem, to zná 13 000 let před naší dobou. Došlo k tomu, že Země vlastně prošla v fází velké potopy, všechny staré písma o tom mluví, pak všichni mluví o tom, že přežilo docela málo lidí. Bohové v té době se vznesli na nebesa a opustili nás. Zůstali jsme v tom sami. A je tu taková úžasná věc, že vlastně jako byla smazaná tabule. A vlastně po těch vyspělých civilizacích z minulosti tady vlastně nezůstalo tolik důkazů. Samozřejmě Erich von Deniken má mnoho důkazů. Víme, že pan Sitčin nebo Sitchin Zachariáš napsal knížku 12. planeta, kde popisuje Anunnaki, a takže je spousta věcí, existují vlastně sumerské tabulky z Ninive, které byly naleže, nalezeny desetitisíce tisíce starých klínopisných tabulek, které jsou v Londýně v muzeu uloženy. Takže se ukazuje, že na úsvitu lidské civilizace tady byly bohové. A, ale ty dneska nepotkáváme. Kam, kamkoliv chodíme, tak to není. A teď je otázka, co vlastně vlastně bude budoucím náboženstvím, až my jsme věřili v to, že ten Bůh je spravedlivý, že Bůh dokáže vlastně nám pomoct v jakékoliv situaci a tak dále. A vlastně krize, krize církví je v tom, že vlastně tak složitý svět, který žijeme, vlastně ani církve nedokážou vyřešit. A tak je otázka, co bude budoucím náboženstvím. No a to je vlastně přichází věk vodnáře, se říká, všichni už věří, že už to tady je. Ano. A zároveň vlastně, že tam bude vlastně období Ducha Svatého, to znamená jako přímý spojení s tím nejvyšším. To znamená, že už nebudeme potřebovat k tomu prostředníky. To i Hus chtěl snížit počet prostředníků na minimum. A jak víme, tak vlastně jenom Bůh a člověk, aby byli ty dva hráči. A teď se ukazuje, že vlastně bohové jste, Protože vlastně, jak jsme bohové, tak je to úžasný, protože něco v nás je, co nás přesahuje. A něco, co do nás vkládá určitý pocit jistoty, klidu a míru pro tu budoucnost. Protože vlastně budoucnost je v této z bych řekl, reality taková nejistá. Nikdo neví, ekonomové neví, co bude, prognostici neví, co bude představitelé církví. Dokonce si představ je úžasný, že existuje v Itálii kostel, do kterého dávají podoby z jednotlivých papežů. Už mají vlastně čtyři stěny dokola a ten současný papež František je předposlední, pak už mají místo jenom na jednoho papeže. Už tam nemají další prostě, neví, co bude. Jo? A je otázka, jestli to náhodou už nedošlo k tomu, že už pak další nebude potřeba. Jo? A já si myslím, že my Češi jsme v tomto směru docela průkopníci, protože my dokážeme vlastně nějakým způsobem zachycovat některé věci právě proto, že nejsme svázaný dogmatismem, nejsme svázaný určitým uctíváním hierarchií, nejsme vlastně ani, když bych řekl, naše forma běžné existence není ani demokracie, ani, ani monarchie, ani absolutismus, jakýkoliv. A že jsme vlastně vytvořili určitý společenský systém, který nějakým způsobem jako dokáže, uh, ono to bylo, že ten prahistorický systém byl, uh, když to vezmeme, ten komunismus byl všechno prolit. No a pak nastala druhá fáze, teď zase jsme se vrátili ke kapitalismu, zase všechno pro zisk. A teď je otázka, jestli je, je ten systém pro člověka. Jo, jestli to, uh, víš, že byl i za, uh, v 68. pokus o uh, socialismus s lidskou tváří, že no, jako jo. A právě ten trik je v tom, že my jako národ máme jeden prvek, kterým ty ostatní národy nepřevyšujeme, to bych nechtěl říct, ale kterým máme vlastně zvláštní dár, a to je určitá forma nenásilí. Nepáchat násilí ani na druhých, ani na sobě. Protože když si vezmeš v době dávný, byl svět kolonialismu, jo, tak to máš Francie, Anglie. Německo, Španělsko, v podstatě i Rusko, všechny ty, dejme tomu, i spojené státy, taky. A vlastně byla jedna doba, kdy se bojovalo o kolonie, a my češi tím, že nemáme moře, že jsme vlastně vnitrozemský stát, tak vlastně ani jsme neměli ambici, jako, protože my i sami pořád máme tu otázku, kde domov můj. Že jo? Protože my sami se ptáme, kde máme ten svůj domov. A právě ten celý trik je v tom, že jste jsme stále hledači toho domova a zároveň víme velmi dobře, že to království není z tohoto světa. A pro nás vlastně ta přirozená spiritualita, řekl bych, to, co vytváří člověka člověkem, že máme tu vlastně abstraktní říši fantazie a kreativity a, a, jako i určitou, že každý člověk touží po určitém klidu klidem, že jo? Ve smír, jsme ve smíru, klid. A právě tyhle ty atributy je to, co je naším domovem. A protože potom toužíme, tak se neutápíme v horlivosti někomu něco dokazovat, protože jsme zjistili, že to je úplně zbytečný. A na druhou stranu ale ta říše vnitřního světa, ta, ta, ta bohatost jazyka, i určitý smysl pro humor, jak odlehčit ty komplikované, těžké okamžiky, které nastávají, tak vlastně ukazují, že ta, ten programovací jazyk, který jsme od svých matek dostali a který ku podivu přežil všechno, co se v minulosti dělo, tak je vlastně spojnicí mezi tím duchovním světem a mezi námi samotnými. A čím víc vlastně o tom přemýšlíme, tím víc zjišťujeme, že jsme přirozenou součástí toho všeho. To znamená, že není jakýsi oddělení já a ty, ale jsme to my. A zároveň my jsme součást toho všeho, to znamená, že jenom jedna bytost ve vesmíru, do které patří planety, hvězdy, patří do toho i ty měsíce těch planet, patří do toho všechny formy života, patří do toho všechny formy inteligence, patří do toho všechny dimenze. A to je jedna bytost. A proto, když si řekneš Bohemia, tak to je od slova Bůh, a můj Bůh, jako kdybych řekl Bohemia. A tady z toho vlastně a, příslušenství k veškerenstvu, když je to krásné slovo veškerenstvo, tak je to, co vlastně ten Komenský už pochopil před těmi čtyřmi sty lety: omnia sponte fluat, absit violencia rebus. Nechť vše samo od sebe plyne, ni žádného násilí. V tom je řešení. A to je heslo jednoty bratrský. A teď si veme, je tam taková zajímavá posloupnost, která mě někdy trochu leká. Já se přiznám k tomu, že jsem měl štěstí, že když jsem přišel z vojny, tak, jsem, tak mě bylo 24 let. Já jsem přišel se zdravotními potížemi. Od té doby jsem vegetarián, proti své vůli. V podstatě dneska už jsem za to vděčný. A potkal jsem skupinku lidí na úpických hvězdárně, kteří vlastně, to byla taková příhoda, velmi vtipná, protože tam přednášel Oldřich Janeček. Oldřich Janeček byl člověk, který byl z vojenského muzea, tady v Praze existuje nějaký vojenský muzeum, a on byl historik. A zabýval se prvním odbojem, druhým a třetím odbojem. Jo? A tenhle ten človíček tam vlastně přednášel astronomům na té hvězdárně o andělích. V době socialismu, 87 jo. rok. Jo? A teď se stalo to, že tam byl samozřejmě někdo, kdo to politicky sledoval a řekl, pane Janeček, my vás poprosíme, abyste už tohle neříkal, protože ono se to ideově sem nehodí. A pan Janeček si zbalil ty svoje papíry, z kterých četl a šel si sednout. A já jsem vystoupil, protože jsem tam byl úplně nejmladší a řekl jsem, promiňte, já vám musím něco říct, já jsem ve škole o andělích nic neslyšel. Pro mě je to úplně nová látka. Teď jsem přišel z vojny, tam jsme se o andělích taky neučili. A nemohli byste tomu pane Janečkovi ještě říct, ať to dořekne, má 20 minut na refera, a o tom Rudolfu Steinerovi, jak to ten pan Rudolf Steiner myslel ohledně té angiologie. A ten pán, co se tak jako ohradil proti Janečkovi, tak řekl: No, ale já si myslím, že ať to teda řekne. A tak teda Janeček se vrátil, dopovídal to, a pak za mnou Olda Janeček přišel a říká: Hele já jsem vám, malý kolego, přišel poděkovat, protože jste se mě zastal. Já říkám, no ale počkejte, já jsem se vás zastal sobecky, já fakt o těch andělích nikdy nic neslyšel. A on říká, dobře, večer přijďte na faru, tam je pan Šik, nebyl to ten, ten slavný Šik, ekonom z roku 68, ale jiný Šik, který tam dělal setkání pro takovou jako uší kroužek lidí, kteří tam jezdili a vlastně organizoval to pan doktor Křivský z Astronomického ústavu a vlastně Potkávali se tam lidi prostě k ezoterici, ale v té době se to nesmělo, že? takže to bylo ilegální nějaká skupinka. A do půl roku já jsem si tu svoji hepatitidu B vylečil díky kontaktu s těma lidmi. Já jsem vlastně poznal těch 12 kouzelných dědečků, jak já říkám, těch měsíčků, jo. kteří vlastně mě ovlivnili a zároveň vlastně se stala zvláštní věc, že Vlastně to, co všechno říkali podle starý čínský jako, jako medicíny, to, co říkali podle ajurvédy, to, co říkali podle, podle Mazda znanu, všechno najednou mělo stejný smysl. A bylo to úplně úžasné v tom směru, protože jsem pochopil, že to, co jsem se naučil na té škole, tak byly pouze znalosti. Jak říkal Komenský, že smyslem vzdělání nejsou znalosti, ale moudrost. A vlastně tadyhle ti pánové, kteří měli 80 plus v té době, a mě bylo těch 25. Tak já jsem vlastně během jednoho roku stihl nasát spoustu věcí, které mě vlastně zachránili můj jako zdraví a život a všechno. A já jsem pochopil, že vlastně to navazuje na esotrický tradice v téhle zemi, že vlastně vždycky, když byly jako ty různé cykly, krizový období, jak se to hezky jmenuje, tak vždycky se tam objevili učitelé. Kteří vlastně tu věc demonstrovali svým vlastním životem dlouhověkosti. A vlastně tahle ta jejich dlouhověkost byla pro mě zárukou, že to je dobrá cesta. A já jsem vlastně mohl prožít jakýsi zkrácený vývoj, takový rychlokurs jako autoškoly, tak jsem měl rychlokurs, jak používat tohle lidské tělo. A mně se najednou objevily mystické sny. A vlastně to byl obrovský průlom v životě, protože vlastně se objevil jakýsi fenomén. A já jsem začal cestovat vesmírem. A vlastně k tomu mýmu, mýmu, se mý lásce vesmíru, já jsem si už ve, ve svých 14 vy, vy, postavil svůj vlastní daleko, ale jsem si zkonstruoval, jo. Prostě měl jsem svůj skroužek od 16 let astronomicky, kam chodili děti ze základky. A pořád mě to vlastně přitahovalo k tomu vesmíru. A na mě začal ten vesmír mluvit. A bylo to úžasné, protože to nebylo zatížený vlastně žádným dogmatismem, ale bylo tam daný to, že bylo mi vždycky říkáno, Buď úplně v klidu, protože všechno, co se děje, se děje pro tvoje dobro. Jo. Další věc, která tam přicházela, byla, že všechno, co je na zemi, se nedá urychlit ani zpomalit. Jediný, co je možný, se zastavit na cestě. To znamená, že jsou chvíle, kdy to lidstvo udělá jakoby obrovský kulturní skok dopředu, a pak jsou období stagnace. A ty období stagnace jsou jako dny spaní a bdění. To znamená, že když se tady takhle já ukážu na kameru, takhle si můžu, tak já mám tady takových vlastně 13 květů a ty modré květy představují dny. Tedy vždycky den a pak je noc. Pak je den, noc, den, noc, den, noc, den, noc, den, noc a zase den. A tady to zase navazuje dvěma dny dohromady, takže tam chybí noc mezi tím. Protože všechno kolem nás je vlastně vůbec příroda si libuje v prvočíslech. To je strašně zajímavé. Ano. Protože chceme-li, aby se věci nepotkávaly, tak nemůžou být jako souměrné nebo soudělná mezi sebou ta čísla. To znamená, že číslo 12 jde vydělit jedničkou, dvojkou, trojkou, čtyřkou a šestkou a prostě jde to dělit hnedle všemi čísly až do té dvanáctky a nastávají rezonance. A rezonance znamená vlastně zhroucení systému. A ve chvíli, kdy tam je číslo 13, to je třeba, kdy úplněk nastává ve 13. znamení, tak přesně nastává o měsíc později. Tak díky tomu v roce nenastane úplně vždycky ve stejném znamení, ale vždycky o jedno znamení se to posune jich 12 do roka. A vlastně tenhle ten samý aspekt nastává, to znamená, že máme vlastně 6 dnů a 7. den je jenom poloviční. A to trvá 400 let. A celý dohromady, tady ten, těch 13 vlastně dílů po 400 letech, je úžasná věc, protože to trvá 5200 let. A to nazývají májové jako jedno slunce. A 5200 x 5 vytvoří 26 000 let. A to je jeden cyklus z platonského roku. No a když se podíváme takhle na kameru, tak vlastně vidíme těch 12 zodiakálních znamení tady, jak jdou. A ono to jde za sebou, jde to Beran, Bík, Blíženci, Rák, Lev, Pana, Váhy, Štír, Střelec, Kozoroch, Vodnář, Ryby. A takhle jdou všechna tělesa sluneční soustavy na obloze mezi souvězdím. A ejhle, jarní bod jde přesně obráceně, retrográdně, proti všem, jako to napsal ten Jirásek. A v tu chvíli, to je úplně proti všem, tak se stane, že vlastně teď jsme ve věku ryb, docházíme vlastně kolem roku 2160, nakonec ryb dojdeme. A pak bude věk vodnáře zase 2160 let, 2160 let. A takhle to je celý dohromady, protože 12 x 2160, čili 12 měsíců platonského roku, vytvoří asi 26 000 let. A tenhle ten precesní pohyb je způsobený nakloněním zemské osy, to se dá v každé knižce najít. A tohle to vytváří vlastně změnu po těch dvou tisíci letech přibližně se vždycky dojde k soumraku toho daného věku a pak se připraví úsvit dalšího věku. Je to věc, která by se dalo nazvat jako kosmickým orlojem, a tak jako malá ručička každou hodinu po, přejde do o jeden, tak přesně takovýhle je tep vlastně i vývoje civilizace. A my jsme se dostali do fáze, kdy před dvěma tisíci lety jsme byli vlastně jakoby obě ručičky, malá i velká, byly na nule nebo na dvanáctce, když to řekneme podle našich hodin. A tehdy vlastně znamení a souvězdí byla totožná. A od té doby už máme dneska posun o jedno znamení. To znamená, že teď, když vidíme na obloze, večer, se vážené divačky a diváci podíváte na oblohu, uvidíte nádherného Jupitera každou noc. Úplně jsem v němém úžase, protože to planeta štěstí. A jmenuje se Dobropán staročesky. A tahle ta planeta, uh, uvidíte, že tam je vlastně souhvězdí bíka, ale ono je to v podstatě tak, že souhvězdí býka dneska leží znamení Berana. Jo. Tak jako v Beranu leží znamení uh, ryb a tak dále. Je to o, o, jedno, o jeden dílek posunutý. Tenhle ten posun, shift, jak to nazývají angličani, je velmi důležitý k tomu, protože vlastně se mění polarity, mužsko-ženská polarita. A to je vlastně ten celý trik, že vlastně my jsme teď vstoupili do fáze, a to je vůbec zajímavý, že tenhle ten celý 26 000 letý cyklus byl ukončen a zároveň nastartován nový v roce 1998. Čili je to jednička, pak dvě devítky a osmička. A to jsou vlastně tři devítky, když to vezmu jednička, osmička a devítka. A když se to viděli tohle šílený číslo 1998 třemi, tak vyjde číslo šelmy 666. A já vždycky, když mám nějaké povídání někde, tak říkám, podívejte se, tajemství Bible je odhaleno. Apokalypsa svatého Jana hovoří o tom, že třikrát bude šelma puštěna ze řetězu a pokaždý dojde k tomu, že vlastně nastane jakýsi zhroucení toho celého systému, aby vznikl zase další systém. Takže těch prvních 666 bylo to, že vlastně převládly církve, a bylo to řečeno tak, že člověk nemá přístup k duchovním věcem. Vlastně se zavřely krovky, takový černý toho jakýhosi hrobníka, tesaříka. A nemohlo sem to duchovní světlo pronikat. Proto přišel předtím ten Kristus, aby vlastně odevřel tu možnost, aby ten celý systém mohl znovu se zrodit. Že jo? To, to je renesance je vlastně znovu zrození. A takže jsme byli odřízlí od ducha. A v 6. století prakticky vzniklo další náboženství, které to jenom zesílilo, a to byl vlastně islám. Mohamed a tady ta celá věc. No a pak dalších 300, dvakrát 300, 333 je 666. Nastal rok 1332, a tehdy vlastně, jak víme, došlo k tomu, že Vlastně Evropa byla stále pod ohrožením vlastně islamských válek a Karel IV. dokázal sjednotit celou Evropu, aby vlastně se uvnitř Evropy nebojovalo a tím měla schopnost se bránit proti tomu tlaku, že jo, islamizace. A víme, že byl postaven Karštejn jako ochranný hrad vlastně svatého Grálu, že jo, a také on z Francie v podstatě dovezl dovezl ostatky, které tam byly uloženy, včetně korunovačních klenotů a tak dále. A vlastně hrad svatého grálu byl postaven proto jako tvrz pravdy, která má chránit vlastně ten, celý prostor. No a pak to bylo v chvíli, kdy vlastně duše člověka přestala být vlastně tak důležitá, protože se to zase zavřelo. A vlastně církev v té době vlastně ovládala úplně všechno. No a pak nastala doba, a to je doba vlastně 1998, kdy vlastně došlo k tomu, že jsme si přestali vážit samotného lidského těla. Když si vezmeme, kolik existuje různých náhrad do těla ve všech formách, prostě v podstatě došlo k tomu, že nejprve byl ustřižený duch, pak duše a nakonec tělo. A teď vlastně po tomhle období nastala fáze, to se nazývalo velké seřazení, kdy na jedné přímce bylo jádro galaxie, země, slunce a zimní slunovrat. A v tu chvíli, vlastně, když se podíváme v prosinci, co už máme za sebou, teď už je přechod mezi lednem a únorem, dneska je 1. února 2024, tak se došlo k tomu, že když se podíváme na Slunce v prosinci, tak se díváme do jádra galaxie mezi Střelcem a Štírem souvězdí. A tam je vlastně výduť na té mléčné dráze, kde je jádro galaxie. A v tu chvíli taky v tím zimním slunce, to máme největší impulzi a to nastává tenhle ten okamžik jednou za 26 tisíc let, že se nebeský rovník, mléčná dráha a časová osa vlastně protnou v jeden okamžik a vlastně Existují důkazy o tom, že právě před tou velkou povodní nám tady nechali poselství ty staré civilizace a bohové, že přijde okamžik znovu zrození lidstva, kdy se vlastně z té amnézie, to znamená z té krize, jak se říká, posttraumatického syndromu, ty velké potopy, můžeme probudit. A probudit se k tomu, co bylo předpovězeno jako tisíciletí království na zemi, boží království. My jsme teď konce dostali vlastně do fáze, kdy polovina lidstva během roku 1980 a 2016, vlastně během 36 let, toho zatmění jádra galaxie sluncem v jarním rovnodennosti, vlastně došlo k tomu, že se vlastně na Zemi objevilo spousta vyslanců vlastně z těch vyšších planet, kteří přišli pomoc duchovní přerodem. To je, jak bych řekl, jeden z největších impulzů a byl předpovězený Janovou apokalypsou. Takže ona už ta apokalypsa nemusí přijít ten konec světa, jak se lidi pořád bojí, jestli bude nějaká třetí světová válka. Bojí se o tom, že bude islamizace Evropy a že tady bude nějaká konfrontace civilizací a tak. Ale ono vlastně teď nastala situace, kdy my vlastně všechno už víme, jak bychom to měli udělat, aby to bylo dobrý. A teď jenom otázka, aby jsme našli v sobě tu odvahu umět změnit svůj každodenní život a naplnit ho vlastně tím, že budeme žít skutečně bez toho, že bychom museli ubližovat druhým bytostem. Vlastně největší problém utrpení karma je vlastně příčina a důsledek, jenom je to zákon příčiny a důsledku, kauzality, jak se říká. A teď si představme, že bychom jednoho dne si řekli, nebudeme ubližovat druhým bytostem. Tak první, komu nesmíme ubližovat, jsme my sami. Sám Jardo ví, že kolikrát si člověk něco vyčítá. To se měl udělat jinak, to jsem neudělal správně. Někdy je to pravda, ale někdy možná se do role oběti formujeme proto, že jsme tak byli vychovaní. Že vlastně tohle nesmíš dělat, tamhle to nedělej, takhle nemysli, tohle nikde neříkej. Víš, jak to v, tom, v té době, normalizace, já jsem se narodil v roce 64 a pak za čtyři roky na to přišla normalizace, tak jsem měl tolik pokynů od rodičů, co kde smím a nesmím říkat, Aha. že vlastně autocenzura byla vlastně možná silnější než realita. Jo. A, a, ale na druhou stranu dneska ty děti, co jdou po nás, mají jednu úžasnou vlastnost. Oni nemají strach. Oni jsou bezbariéroví v podstatě. Protože nebojí se v podstatě vůbec ničeho a do všeho, co vlastně cítí, že by měli udělat. Takže vlastně boří jakýsi, jako bych řekl, v té společnosti určitý prostě zavedený pořádky. Učitelé jsou z nich trochu nešťastní, protože jsou v podstatě neovladatelní. A zároveň ale, když pozoruješ jejich kreativitu a jejich tvořivost, je to prostě něco úplně, to je balzám na duši, protože Vlastně člověk jde po špičkách, aby je nerušil v tom, co dělají dobře. Mně se to, já teda samozřejmě musím říct, že jako mám ty děti v přímém přenosu, protože uh, ví, že u nás v rodině je 11 sourozenců, když vezmu teda od dvou různých manželských párů. A moje žena vždycky rozdělila děti na ten první vrch a druhý vrch a porodila sedm dětí. A teď v lednu se nám narodil 3. ledna vnouček 9. takže máme 11 sourozenců je kteří někteří ani nejsou příbuzní vůbec ani s jedním rodičem. A pak je devět vnouča, tak je to už dvacet. A dvacítka vlastně je počet prstů na těle, to je ta základní jednotka. dokonce, když bychom si říkali, že kdyby se promítla bytost mezi čtvrtou a pátou dimenzí, tak je to vlastně dvacet provtělených bytostí z masa a kostí tady, že To ta je nejmenší tvůrčí jednotka jakýkoliv společnosti, jakýkoliv organizace a tak, protože větší počet nejde jedním člověkem řídit. A takže já si myslím, že právě ta úžasná věc je, že půlka lidstva už je vyměněna. Dneska je nás k 8 miliardám. 4 miliardy lidí, já tvrdím, že jsou mimozemšťani. A netvrdím to proto, že bych chtěl, ale protože mám přímý přenosu, prostě kamkoliv přijdu, vidím, že ty mladí lidi skutečně, ten vesmír je pro ně základní věcí. A druhá záležitost je, že Oni vlastně neberou ohled na jakoukoliv strukturu z minulosti, to zná úcta k autoritám, úcta k rodičům, když to řeknu přehnaně. A mně je úplně jasný, že vlastně říkat jim slovo musíš je něco, co v podstatě je zakázaný. Na druhou stranu, on to říkal i Komenský ve své době, nevýšli si někdy v životě rady, co dělat. Zeptej se nějakého malého dítěte, ti líp než kněz nebo farář. A já si myslím, že tohle platí v dnešní době úplně skvěle a musím říct, že to využívám ve svém rozhodování v životě, protože vlastně u nás v rodině nás bydlí 11 domě a nejmladší bytost je teď v současné době a půl roku. A je to velmi zajímavé se jich na některé věci ptá, protože oni mají úplně jasno v tomhle. Ať jsou malinkatý, ještě nejsou opotřebovaný, tak to mají to myšlení, mají takový čistý. A co je zajímavé, že jako přirozená spiritualita je jim úplně blízká. To znamená, že třeba večer, když usínají, tak prostě si řekneme malou modlitbičku a oni najednou řeknou, a můžu pokračovat sám. A teď vlastně vidíš, že vlastně ty, ta přání jsou úplně stejná, jako jsou v našem srdci. Chtějí mít prostě klid a pohodu, Přejou si, aby prostě ty jejich nejbližší byly zdraví, aby měli prostě všechno za opatření. A vlastně řekl bych, že ne, není to ta, ta spokojenost Bohem, ale láska, která z nich vysařuje. No dobře, já tě musím zastavit. Ano, já si to přeju. Tebe češí to. tolik optimismu. První otázka je, jestli jsi četl Rozekruciánskou kosmokoncepci. No jasně, Max ne, Heindl. Ne, ano. Prosím tě, to je moje Bible. a Uh, existuje druhá knížka a to se jmenuje vlastně Hvězdná, Hvězdná znamení. To, on to totiž překládal můj velmi dobrý kamarád, kterého zdravím tady a jmenuje se Jeníček Oršulík uh, v Rázova 5 v Ostravě a je mu 92 let a díky němu máme překlady tady té literatury. A ještě nádherný byly uh, vlastně uh, uh, existoval od Maxe Heinla Breviář. A vlastně poznámky vlastně hledajícího a to je taky úžasná knižka. Musím ti říct, že vlastně bez Maxe Heindla a, a Rudolfa Steinera by jsme dneska v podstatě bloudili v temnotách. Yeah. Takže stejně tak patří mezi to i Abrušin a vlastně ve světle pravdy knihy, jestli jsi se taky s tím setkal. To je taky úžasná věc a jako stejně tak, když si vezmeš u nohou mistrových, jako knížečka prostě velmi malá svým, svým, jako počtem stránek, ale veliká svým duchem. A co František Bardon? František Bardo samozřejmě, pak patří mezi to i Drtikol, prostě Brandt, to prostě je celá plejáda. Jako musím říct, že máme obrovský štěstí, na mystiky, jak v našem národě, tak i v těch překladech, protože dneska, když jdeš do knih do kupeství, můžeš si koupit úplně všechno v našem národním jazyce. Vlastně nastala fáze nasycenosti, ne přesycenosti, ale nasycenosti, protože je zaslíbení, buďte solí země. Když si vezmeš, jako já jsem nebyl nikdy jako v Egyptě u pyramid, ale celý život o nich přednáším. Teď jsem se potkal vlastně s egyptologem, který prostě napsal sedm, sedm zákonů soumraku civilizace, nebo tak nějak, a musím říct, že jako je to úžasný. Prostě civilizace mají svůj úsvit a pát a mezi tím je vlastně jejich tisíciletá existence. A ty zákony, vlastně, které se začnou objevovat při úpadku té společnosti, mají všechny prvky splňuje. My už splňujeme asi šest těch zákonů, zákonů vlastně úpadku civilizace. Chybí nám ještě sedmý a to je takzvaná vlastně poslední zákon a to je spáchání sebevraždy, jako jo, kdy už ten systém se vlastně zabije úplně sám. A tam jsme se ještě nedostali, ale myslím si, že je tam ale jeden fenomen, který to vlastně mění trošičku. A to je, že se bohové vracejí na zemi. To znamená, že na rozdíl od těch předchozích úpadků civilizace, kdy vlastně jejich přítomnost tady byla diskutabilní, tak ta galaktická mise nás v podstatě úplně náhodou objevila. Mysleli jsme, že když nás nechá jako bez pomoci, že my vlastně nemáme šanci přežít my jsme jako civilizace překvapili tím, že jsme docela v dobré kondici zvládli přežít a ještě jsme vlastně nevytvořili takový systém společenský, který by vlastně zabil tu možnost je objevit. Jsem poslal jednu tvoji přednášku, kde říkal teda ten Ježíš, když se narodil, tak šel těm jesejcům, že jo? Ano. Ale on šel do Egypta. On šel do Egypta, ano. Nejdřív. A ano. až potom šel k Jo? A když jsme u něho tak vlastně tady tě na nebe vzatí mistři, tak Ježíš vlastně přinesl na ty dva tisíce let lásku, čo? to můžeme dělit na ty dvou tisíce teorii. jasně. A z roku, to, roku 56 tady šefuje mistr Saint-Germain, který Ahoj. přinesl svobodu nám, že jo? Takže my jsme, máme prokázat, že jsme schopni být svobodní, Ahoj. jo? Což je velmi těžké. A víš, čem se to projevilo? Protože v té době, jak to říkají vždycky děti, a to, co nám vykládáš, to je z té staré doby. říkám, jo, to je ze staré doby. Tak ve staré době platilo, že gnoze, čili poznání, takže k tomu, aby si se dostal k poznání, musíš projít cestou utrpení vlastně jakýsi hereze nebo, nebo prostě fází vlastně určitého odříkání, kterým vlastně se dostaneš až úplně na dno vlastně existence, určitá forma asketismu a, a forma vlastně jakoby zavržení toho světa kolem. A vlastně přes to utrpení, který pácháš sám na sobě jako asketa, tak vlastně najednou vlastně prozřeš vlastně tu věčnost. A to už neplatí. A právě tím paprskem toho San Gerména přišla vlastně věc, která najednou přinesla, že poznání už není potřeba trpět. Jo, to znamená, že je to úžasný vysvobození, abych to nazval, že vlastně nastal aspekt ženský, že vlastně nad tím určitým jako sebeodříkáním převládla láska. A ta láska ale neznamená, jako, že se máme rádi narcisti, víš? ale že tam je to, že žijeme do té doby, dokud nás někdo potřebuje. To znamená, že tady není to, že bychom měli sami na sebe zapomenout, ale my musíme nejdřív se naučit mít rádi sami sebe, odpustit sami sobě. Ve chvíli, kdy zjistíme, že jsme se ničím neprovinili, a zároveň si uvědomit, že ti před námi ale žili v systému, který jim neumožnil, aby mohli ty duchovní věci vlastně nasávat, protože ono to bylo docela řízený, ten temný svět způsoboval, aby vlastně ty lidi žili v izolaci jakýsi. Tak najednou vlastně začaly spolupracovat síly dobrá a ta spolupráce je ženský aspekt. To znamená, že my si teď nemusíme soupeřit mezi sebou. Taky vidíš, že v tom našem rozhovoru my neusilujeme o to druhého poučovat ale v podstatě se jakoby napojit na ty kosmické eony. A když si řekneme, tak slunce je mužská nebo ženská bytost, jo? kdybychom si tak jako hmm. filozoficky zamysleli nad tím. A tak si řekneme, tak slunce by mohl být takový ten vlastně patriarcha, který to všechno řídí, ten bůh jako. Ale když vezmeš máje, tak oni nazývali to slunce 20. den toho cyklu 20. denního, nazývali Ahau, a ahau, že to bylo takhle, jak ten náčelník ahau, pozdraví všechny Aha. v tom kmeni, tak to znamená, že on vlastně ale a, how, znamenalo vlastně a byla mužská záležitost, to negace, jako anekdota je ne, a hau bylo souhlas, to znamená ano i ne. A znamenalo to vlastně, že jako ty paprsky světla jsou ten vlastně činný prvek, ale ta gravitace, která přitahuje jako matka všechny ty planety, je ženský aspekt. Ten něžnej, laskavý, kdy ta náruč vlastně je bezpodmínečná láska. A vlastně to snoubení toho dohromady, vlastně uh, ty, toho, ta řídící složka, která chce všechno mít v kontrolu, a pak ta, která všechno odpustí a vlastně je, není to ten trestající Bůh pro ale ten odpouštějící milosrdenství, tak vlastně se snoubí dohromady jako oba ty aspekty těch rodičů, kdy každý jeden je ten, který dává ten řád, a druhý je, který vlastně ten řád udržuje v chodu, ale láskou. A vlastně tenhle to spojení všeho se vším, protože je to úžasný, že slunce v sobě obsahuje 98% hmotnosti celé sluneční soustavy. Pouze 2% zbývají na planety, měsíce, na komety a dejme tomu takovýto smetí, to je takový to smetiště na konci sluneční soustavy. Třeba ty tvoje rakety. Ano, helovo ha -ha Mračno a Ortonův oblak a všechno to kosmické smetí, jak si správně připomenu. Tak to jsou jenom 2%. Ale teď si představ, že slunce samo se jenom otáčí kolem vlastní osy a letí tou galaxií velmi, velmi rychle, ale letí. A to jsou pouze 2% hybnosti. A 98% hybnosti nebo -li pohybu je uloženo v planetách, v měsících a v tom kosmickém smetí. Takže vlastně jsou mezi sebou rozděleny ty složky a nemůžeš oddělit, jako nemůžeš oddělit severní a jižní část magnetu, když to odlomíš, tak máš zase v ruce severní a jižní v každé ruce. Tak stejně tak nejde oddělit od sebe hmotu a pohyb. A teď přichází třetí složka, o který fyzika nevykladá, protože ona říká, že existuje ten zákon Alberta Einsteina, E se rovná mc na druhou, že jo? čili hmotnost krát rychlost světla na druhou kvadrátu se rovná vlastně ta energie. A můžeme hmotu a energii v podstatě předávat jadernou reakcí mezi sebou. Ale tam je ještě jedna důležitá věc. Tam je nad tím ten duch svatý, neboli éter, neboli akáš, jak říkají indové. A to je informace. My vlastně můžeme informace ukládat jak do energie, čili vlnovým posíláním, jako rozhlasový vysílání. I my jsme tady vlnění, přátelé, my neexistujeme, my se vám jenom vzdáme. A nebo druhá věc je, že v té hmotě vlastně existuje to, že existuje písmo, existuje způsob, jako třeba disk v počítači, existuje naše paměť, neuronová síť. V té hmotě to je ne uložit, nebo DNA. Jo, to zná dvojšroubovice, která ukládá formy života. Všechny formy mají jed, jeden zápis. Je, je to stejný notový sešit, osnova, a do týde zapsat všechno. Všechny formy života, od prvoka až po uh, vlastně nejvyššího savce na zemi, čili člověka, jde zapsat stejným zápisem, notovým. A vlastně, ale co se tam zapisuje? Tam se zapisují informace, čili existuje duch, to je nahoře, pak je hmota a energie. Takže to je ta základní trojka. Všechno ve znamení Přesně. Jo? Čili to je trojiční učení. Vědět, chtít a umět. Jan Amos Komenský. Ano, to byl taky rozekrucián. A... I my taky, ale. No. Ale když si to vezmeš, tak jak nahoře, tak dole. Ano. Takže to, co je ty slunce a planety, to máme v atomu, že? Ano. A tam může být taky ano. ta informace. Ano. A takže vidíš, že vlastně, ať to vezmeš mikrokosmos, makrokosmos, Ať vezmeš za cokoliv tady, tak v podstatě to má pořád stejnou podstatu, ať jdeš průřezem několika tisíc dimenzí, když to řeknu naštěstí, tolik není. Mm. Ale ten celý trik je v tom, že tak jako máme uh, narození, pak uh, zrání a prostě život, pak plodnost a tak dále, nakonec musí přijít smrt. Každá ta civilizace je různě stará. Existují mladé civilizace, jako třeba Spojené státy protože jsme 1492, Kristof Kolumbus objevil Ameriku. Ale ona ta Amerika už existovala deseti tisíce let před tím, než ji někdo objevil. A oni žili dokonce možná tak, že bychom se dneska mohli od nich poučit, jak bychom se k té planetě se měli chovat. A to, co se pak stalo za ten šílený masakr a vlastně vznik teda nejmladší civilizace na Zemi, když to řeknu, 300 let není nic z civilizace, tak vlastně, ale my jsme proti ním starci, že Na chmelu, jak se říká. A teď jde o to, že já jsem v roce 90 navštívil, bylo se to Združení profesorů za světový mír, tak trošku to vypadalo komunisticky, ale bylo to iniciováno, prosím tě, korejským jedním vůdcem náboženským, který jsem jmenoval pan Múna. Dělal takový desetitisíce sňatků na stadion a tak. A je zajímavý, že řada nobelistů bylo členy tady toho združení, který on financoval a snažili se dopídit filozoficky, jestli existuje teorie všeho. To bychom všichni chtěli. A já jsem odjel do Zágrebu společně s dalšíma pěti Čechama. Mezi nima byl profesor Brzo Bohatý z Brna, byl tam například Tony Uhnák a byl tam Juraj Lajda a byl tam Otmar Doležal. A ještě tam byla jedna holčina, která byla manželka vlastně toho, toho, toho Tony Uhnáka. Jo. A to byli lidi, kteří v tom jako pracovali vlastně na úrovni, úrovni vlastně poznání v té době. A vlastně zabývala se ta společnost srovnávacím náboženstvím. Že brali historii na zemi, Jednotlivý, ale do, do hloubky deseti tisíců let, strašně dávno, a vlastně srovnávacími metodama ukazovali, že všechny náboženství mají stejný prvek. Tohle už jsme znali od Charloty Masarykové jako unitářství v Čechách. Tam já jsem taky přednášel v té době a tam mě objevili v podstatě. A my jsme dojeli do toho Zágrebu a vlastně to vedli, to, to, jako ten seminář, vedli američani v angličtině, já jsem neměl jediný slovo v té době, protože já jsem měl pouze rusky v roce 90 a teď už se to trošku změnilo, je to mnohem lepší, ale to není tak dobrý, jak bych si já představoval, ale stalo se, že mi ty dva pánové překládali do ucha a tam vystoupili ty američané a řekli, my jsme vlastně tady přijeli proto, že tady teď je ten seminář věnovaný pro východní Evropu, kde došlo k těm změnám, a my jsme vlastně se chtěli zeptat, jestli je tady někdo z Československa. Tak jsme se asi ty tři nesmíle, Takhle nesmíle jsme se přihlásili. To je víš, jak vždycky za socialismu se přihlásit. Bylo nebezpečné na cokoliv. Yeah. Jo? A tak jsme to riskli. No a oni řekli, Tak teď poslouchejte, to, co vám řekne, vám nikdo jiný neřekne. Tak jsme mysleli, že budeme káraný před nastoupenou jednotkou. Ale oni řekli: my vám chceme říct, že jsme hledali ideové kořeny, ústavy Spojených států a našli jsme je. A nejsou ani v Anglii, nejsou ani v Německu, nejsou ani prostě ve Španělsku, ale jsou v Čechách a v Československu. A to je čtyři artikuly pražský. Ty byly základem ústavy Spojených států. No, Mně padla já zase v životě nevěděl, že hus mohl být tak populární ve Spojených státech. Jo? A oni říkali, že vlastně on dokázal nejjednodušším způsobem formulovat to nejdůležitější. A to, že boží slovo má být hlásáno v národním jazyce. A že vlastně nesmí být vlastně trestán člověk světským způsobem, ani duchovním způsobem. A že nemůže se vykoupit jakýmkoliv odpustkama. A pak, že je tam ještě něco, co je důležitý, a to je rovnoprávnost mezi mužem a ženou. On je to tam trošku skrytý, není to tak nahlas řečený, ale v podstatě tyhle ty čtyři artikuly pražský jsou vlastně základem Ústavy Spojených států. A pak říkali hned na to navazující věc, to teda jsme byli úplně z toho jako trošku zděšeni, že říkal, my teď očekáváme, co přijde z vašeho Československa jako duchovní impuls pro celý svět. Protože vy jste v tom středověku, dokázali vlastně rozložit nefunkční katolickou církev, která vlastně v té době vlastně ovládala úplně všechno. Ale vy jste ji dokázali rozložit úplně zevnitř. A my jsme se dneska dostali do podobné situace, jako katolická církev ovládala vlastně všechno ve středověku, tak dneska jsme na podobný, v podobné krizi. A myslíme si, že od vás vzejde řešení. Mě to trošku zároveň vyděsilo, uh -huh. ale za druhý mi to dalo červíčka hlodáčka, protože my máme ten červotoč tady v hlavě. Uh -huh. A musím říct, že v minulém roce ke mně přišla jakási odpověď, že ten čas se blížil. Nemůžu říct, co se stane, protože nejsem vizionář. Aspoň tak doufám, že si to nikdo o mě nemyslí, ale. Uh, protože samozřejmě časový cykly, nebudu teď vykládat všechny časový cykly planet, to jsme tu byli ještě za týden. To by mě těšilo, teda musím říct, ale lidi by usínali. Tak teď to vezmu telegraficky, tak přátelé, podívejte se. První důležitá věc v našem národě byl přemysl Otakar druhý, když to vezmeme. Železný. A železný zároveň, ano. A to byla Zlatá Bula Sicilská 1212. Výborně. A ze zhora ty mi řekli, vem tohleto datum, a podívej se, tenhle impuls pak způsobil, že určitý sebevědomí národa, mezi tím byla založena Karlova univerzita a pak vlastně výsledkem toho byl rektor Karlovy univerzity, mistr Jan Hus. A ty Američané o tom mluvili, o mistru Janovi, čili to nějak navazuje tak. A to byl rok 1415, kostnický sněm, koncil a tam vlastně víme, jak to všichni dopadlo tady v Čechách, máme od toho i státní svátek a... 1415. Když se to odečte od sebe, vyjde číslo 203. 203 mi v té době nic neříkalo, protože jsem říkal 203, takový divný číslo. Dobře, blíží se to ke čtyřleté periodě, máju, ale 203 trošku přesčuhuje, protože je to o pár let, ale budíš. No a tak jsem přičet 203 k roku 1415. A normálně bez jediný, ani by tam jedno navíc míň rok vyšlo 1618. A to je druhá pražská definice. První byla za doby Husa a druhá byla v době vlastně povstání českých stavů proti v podstatě rakousko uherské monarchii, když teďka to byla spíš rakouská monarchie, Habsburská. A my jsme místodržící slava, Slavatu a Klamartnice vyhodili z okna Pražského hradu i včetně Písaře. Tím to začalo, proto máme tady tradici uh, defenestrací. Myslím si, že je to lepší než demonstrace. Většinou uh, je to účinnější a hned pochopí, Dotyční, který se to týká, o co jde, ale tím nikoho nikomu, nikomu nenábádám. Prosím vás, chraň Bůh, teda chraň příroda. Tak jsem přišel další 203 k roku 1618 a vyšel rok 1821. A to je počátek Národního obrození. Samozřejmě víme, že to Pelcl a, a, a Dobrovský, to už bylo o něco trošku dřív, ale vlastně to Národní obrození třeba nabírat dech. Protože v té době vlastně bylo to, že byla obnovena Ferdinand Karlova univerzita a ten císař pán tam přišel dělat úvodní projekt přesně v tom roce 1821 a řekl, obnovuji tuto univerzitu, navazuji na ty dávné tradice a chci předem ten, tomuto slavnému kolegiu říct, že si na této univerzitě nepřeji žádné myslitele. Ale pouze... Uh, aby tato škola produkovala úředníky, kteří bez budou plnit mé příkazy. Doufám, že jste pochopili, o co nám jde. A rozloučil se a odjel. Tím bylo jasné, že když jezuiti převzali tuhle tu Karlovou univerzitu, že ten vítr tam už byl trošku jiný, nenazval bych ho příliš svobodný, ale to, to způsobilo určitou tenzi a tlak, který vedl k revolučnímu roku 1848, no a pak na to navazuje třeba založení Národního divadla, roku 1882, slavnostní odebření a tak dále. A když vezmeš ten rok 1821 a přičteš k tomu opět 203, což není těžký, 18 plus 2 je 2000 a 21 plus 3 je 24. No a ihle, máme rok 2024 teď. Takže, přátelé, je to duchovno na spadnutí. Něco tady je. A to, co bude na rozdíl od těch předchozích revolučních roků, Víme, že Husicví byla revoluce středověka. Víme, že povstání českých stavů byla další revoluční záležitost. Víme, že vlastně potom i vlastně rok 1919 vznik samozřejmě Československa další impuls. A teď se podívejme na to, co přinese ten letošní rok. Tak a teď otázka. Teď to bych to zastavil, protože bychom naše diváky úplně uštvali. Nejme to ve vzduchu. No, ten já taky nebudu už nic komu říkat. Ten rok 2024, jo, Nejme to tak rozpustit. Já ti poděkuju a doufám, že se brzo setkáme znovu no, a budeme tady v tomto duchu, duchu pokračovat. Jo? A jenom taková trošku na závěr legrace, já to trošku zhodím. To je dobře. Že Češi jsou takový dobrý národ, že jeden den slaví e, příchod církve do země a druhý den slaví toho, kterého ta církev upálila. Tak myslím, že málo co je tak charakteristické pro Čechy. No ale podívej, když si vezmeš pražský jezulátko, je vlastně druhý příchod Krista. A víš proč? Protože už i na Velikoročním ostrově mají pražský jezulátko. A jestli pak víš, jak se to tam dostalo? Nevím. Václav Havel ho tam přivez při svých cestách světem. A musím ti říct, že to, o čem si budeme povídat příště, jestli my teda můžeme udělat pokračování. Určitě. Já vám chci říct ještě jednu věc. Kdyby náhodou nastala situace a chtěli jste si o těchto věcech popovídat, tak mám pro vás jedno upozorní. Totiž člověk si nejvíc pamatuje prvních 10 minut a pak posledních 5 minut. Tak já využiju ještě informací, protože únor je pro mě vlastně úžasný měsíc, protože ještě v tu dobu lidi nejsou na zahrádkách. Ale jezdějí na duchovní semináře. Já mám pocit, že vlastně e, další setkání na Hrubé Skále bude 20. dubna. E, Přednášející vám říkat nebudu, ale taky je to opět od 9. ráno, asi do 5. do odpoledne. Jste všichni srdečně zváni. A kdyby náhodou jste vystihli do týdne uveřejní tento pořad, tak galerii Cesty ke světlu. Každý měsíc mám povídání ve středu vždycky na začátku měsíce a sledujte stránky galerie Zdenka Hajného. A tam budu mít teď povídání o Egyptě a o tajemství pyramid a tajemství vlastně Oriona a Sýria, čili Osiris a Isis a všechny ty staré legendy. A sfingy. A sfingy, posvátná geometrie a Pythagorejský řád a posvátné poměry mezi hvězdama a fí, fí, fí. a pí. Fí. <laughs> a moc se na vás všechny těším, protože víte, když se to řekne takhle, tak všechno dneska už víme. Jediný, co nevíme, jedinou věc, kterou nevíme, je, jaký tady máme vyměřený čas. Memento mori se říká, a zároveň je krásná věc, protože nechť vše samo od sebe plyne, ani žádného násilí. V tom je řešení. Takže, přátelé, opatrujte se, já do tobě děkuji za pozvání, bylo mi velkou ctí a musím říct, že, přátelé, vše se děje pro naše dobro. Mějte se prostě fanfárově, no.